Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude takový letní a bude o mých deodorantech, antiperspirantech, různých vonavých sprejích a tak. Takže se na to můžeme rovnou vrhnout. No a já začnu asi těma, které by měly jakože zabraňovat pocení, takže antiperspiranty. Jako první tady mám tady tenhle ten tuhej od Rexony. Ten voní pěkně, ale přijde mi, že dělá docela bílý fleky v podpaží. Potím se po něm stejně a ani necítím, že by nějak vonil, takže ten mi teda vůbec nevyhovuje. Měl by teda vonit 48 hodin blabla. No, tak to teda fakt ne. Jako takhle voní hodně pěkně, jen ho nanesu, tak ještě chvíličku cítím, ale prostě hned je to pak pryč a stejně se potím, jako, takže nic z toho, akorát tam mám prostě nějaký bordel v podpaží, takže to tenhle nedoporučuju. Pak tu mám tady tenhle ten od Dove Invisible Dry, neměl by dělat fleky na nějakých všech 100 barvách, nebo co. A ten je teda dobrý, ten teda třeba cítím i během dne trošičku, když takhle třeba zvednu podpaží, tak to docela cítím. Myslím, že se po něm tolik nepotím, že to není tak strašný, ale taky to jako nevydrží dlouho, jo. No, ale jako jsem s ním spokojená, tenhle by i šel. Tak to mám tady tenhle ten od Dove, taky tohle je akorát kuličková verze tady toho předchozího. Ale tenhle je fakt skvělý, hlavně kvůli ty vůni, protože tenhle si nanáším vždycky, když prostě se chci cítit svěží, vonavá, když to chci prostě třeba přijdu splavená z práce, spocená, tak to nanesu do podpaží a hned prostě, jakmile se pohnete, hned to cítíte takovou strašnou dobu, úplně krásně to voní. Je prostě boží, ten určitě doporučuju, pokud chcete vážně vonět svěže, takže ten je superový. Nebo i po koupání, tohle to prostě takový pocit čistoty to dodává tady tenhle ten. Pak tady mám můj asi nejoblíbenější tady z těch tuhejch a je to od Garnier Action Control, tady tenhle ten zelený. Ten voní úplně božsky, taky taková svěží vůně, tak jako tamto předtím. Jenom tady to ještě takový ještě čistější a tady to taky nepotím si po něm tolik a navíc vždycky dlouho voní, když prostě zvedáte ruce, takže to cítíte. A to já mám hrozně ráda, když prostě takhle, protože vím, že to zabírá, že prostě voním, jo. Takže tenhle je superový, ten doporučuju a vydrží fakt dlouho. Já už tady ty všechny mám ale hrozně dlouho, jo. Já to furt tak jako střídám, každý den si dávám jiný. Takže ten je superový, ten mám nejradši tady z těch tuhejch. A pak ještě tady tenhle ten, to je něco podobného. Jenom je to taková zvláštní konzistence, to je tenhle ten krémovej od Rexony. Ten je boží, ten voní naprosto nádherně, taky dlouho vydrží, nepotíte se po něm tolik, tenhle je naprosto boží. Je to takový zvláštní, že to je krém, ale fakt pomáhá hlavně jako... Mně by ani tak nevadilo, že bych se po něm třeba ještě potila, ale hlavně od antiperspirantů chci, abych prostě po něm vonila, jo? Aby to prostě zabránilo zápachu toho potu. Takže tenhle to určitě splňuje, tenhle suprovej. No, pak už tady mám jenom takový ty sprejový. To už jsou jenom takový ty jako na vůni. Ještě tohle antiperspirant, to je taky ještě ta Sada Invisible Dry or Dove, zase. Ten je taky super, ale fakt stačí maličko, on tady ten hrozně dusí mi přijde, že fakt to stříknu a jako usmrtím všechny v pokoji. Protože toho se nadechnete, začnete se jako, tak jako zakuckávat, takže jako je hodně silný, ten teda moc teda nepoužívám, protože mi to vadí. Já jsem se teďka odvykla úplně používat spray, já jsem kdysi používala furt jenom takový ty, nejradši jsem měla od Adidas, střídala jsem všechny ty barevní víčka a ty byly boží, jo, ale tohle prostě fakt dusí, to mě to vadí, takže ten moc nemám ráda. Tak, tenhle ten od Nivea, ten maličko dusí míň, ale je lepší, Invisible for Black and White.
Ten je taky super, jenom teda dělá jako černé bílé stopy. Dělá bílé stopy, na černě určitě. Prostě, no, kesi prdy, že jo. Ale voní pěkně, voní hezky. Jo, tak voní hezky. To mi připomíná léto, nevím proč. Že jsem asi používala minulý léto, tak mi to tak jako navodilo to teplo. Jo, ten je super. Pak už tu mám jenom nějaký VIP, Playboy. Ten voní hezky. Ten si dávám, když teda jako nechci vyloženě voňavku nějakou ještě jinou, protože by se to s tím tlouklo. Ono má takovou fakt hodně silnou vůni, takže já bych to použila místo, prostě místo toaletky nějaký. Prostě s tím naspreju celá voním. Je to taková pěkná voní, není to taková ta deodorantová. Je to prostě, jo, je to prostě od voňavky spray, jo, takže to voní jako voňavka. Takže ten je taky super, ten taky hezky voní. A pak tu mám ještě taky od nějaký voňavky od Adidasu, takový ty růžový. Fruity Rhythm, Rhyme, nevím jak se to čte. Je to tady tenhle ten růžovej. Voní taky stejně jako ta voňavka, takže taky třeba místo toho. Jenom se to víc naspraju do popaží, že jo. Takže ten taky doporučuji. No a pak už tu mám jenom tady nějaký dva spreje. A tady tenhle já úplně v létě miluji, já si ho hrozně šetřím. A ono ho taky stačí jenom trošička a celý den ho cítíte. A je to od Essence, z nějaký loňský nebo předloňský kolekce Beach Cruisers. Je to tady tohle, to je takový body spray. A mě to úplně fakt připomíná léto, je to... Já nevím, jak je popsala tu vůni. Je to hrozně sladký. Něco jako vanilka, ale není to vanilka, je to prostě takový hodně podobný. Ale fakt strašně sladoučký, takový letní... Boží spray, ten já si fakt šetřím a vidíte, že já ho používám už druhý rok a nic neobylo, což jsem strašně ráda a já se ho i šetřím, protože fakt nádherně voní. Pláživá zábava, osvěžující spray na léto, zvoní Like a Day in Paradise. Jo, to bych hodně řekl, ale fakt mě to připomíná tak, jak když vyjdu od moře. Strašně krásná vůně. Škoda, že to neprodává, jako to je fakt boží vůně. A pak mám poslední spray na tělo a to je teda tady ten od Avonu z vůní granatového jablka a manga, ten já miluju na léto, je to taková zase sladká ovocná vůně, takže to je naprosto skvělá na léto, jo, aby na vás sedali včely, ale fakt nádherně to voní, to můžu doporučit a nevím, no nevydrží to moc dlouho, chce to prostě přestudovat znovu a znovu, ale zase nádherně to osvěží, když si to třeba stříkáte i na nohy, na ruce, tak to krásně osvěží. Pak už to mám jenom tři věci, teda na nohy. A já miluji tady tenhle ten antiperspirant od PEO na nohy s čajovým olejem proti pocení a vzniku zápachu. Proti pocení ne, protože mě se hodně potí nohy i ruce. Já to tak prostě mám a nikdy mi nic proti potu na nohách ani nohách nepomohlo, takže na to už jsem si prostě zvykla, ale rozhodně to zabrňuje zápachu. Je to taková tea tree vůně, jo, a tak to osvěží, ono to nádherně chladí, jo, krásně to chladí, navíc jak to má ten tea tree, tak to chladí ještě o to víc. Já si to občas stříkám třeba i do bot, takže to zabrání docela zápachu, jo, abyste všechny jako nezabili v okolí. Takže tohle fakt pomáhá, ten doporučuju, ten je superový. Pak tu mám už jen dva na osvěžení a tady mám od Avonu Foodworks, je to chladící spray, s voní ananasu, ten taky krásně voní, no tak tady budu smět. Jo, to chladí krásně, to miluju, prostě nechcíka po celých nohách, úplně vás to nakopne. Nakopne. Moc. Už jsem moc přesmrněná. Ale ten je taky super a docela dlouho vydrží. Nebo mě hlavně jde o to, aby mě schladil, ne? Protože by mě úplně voněly nohy, jo? Ale voněj. Po tomhletu. A tady tohle je taky krásně chladí. Je to poslední. Je od Balei Wellness Fuß und Schuh Deo. Tady tenhle ten a ten voní teda po citronu, takže taky krásná osvěžující letní vůně, osvěží to krásně nohy a ani potom pak tolik nesmrděj, takže ten je taky super.
No a tohle už jsou všechny moje vychytávky letní, které já používám proti pocení, proti hlavně proti zápachu, na osvěžení. A jsou super, prostě už jsem si nezvyklá, takhle to všechno už střídám. No a tohle už je teda celý video. Já doufám, že se vám líbilo a zase se s vámi těším u dalšího. Mějte se krásně a ahoj!